Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play DLC Apocalypse. Jsem koukal na planety ohledně produkce a jídla, jak jsou na tom. A my máme docela dost, protože jsme těžce v mínusu s energy kreditama a celou dobu jsme byli. A budeme i nadále, ale vzhledem tomu, že budeme teďka produkovat docela dost titánů asi. Titánských lodí a oni budou, tady se to nezobrazuje, oni budou spotřebovávat dostat, kde to je, tady to je, 22,4 energy kreditů za jednoho titána, to je docela masakr, a jo, takže bude to chtít trošku kompenzovat. Aspoň lehce, ono to moc nepůjde, ale říkal jsem si, že jeden způsob je, vzhledem k tomu, že máme docela dost jídla a tolik ho nepotřebujeme, tak nahradit některý zdejší výrobníky jídla nebo farmy hydroponický těma powerplantama. A když se tak koukneme, tak tady jenom jedno, tady jsou dva teda. Dostávají ještě bonus, tady jsme plus 32, ono tam je víceméně docela v rámci té planety, protože už jsme tam plně, už tam máme plnou populaci, ale tady tohle to teda přehodnotíme, dáme tam... Přemýšlím nad energy gridem, mimochodem teda, plus 10% ještě energy kredity, to by nebylo špatný. Jo, jasně, sure, why not, a tady... ne, na Alpha Centauri myslím, že já jsem to dával hlavně na těch, kde je fakt hodně. Ono zas tolik na tom nezáleží, jestli tam je hodně nebo málo, protože to je opravdu jenom v rámci rostoucí populace, ale zase nechci úplně všude jít do mínusu, takže to uděláme tady na těch, kde toho je dostatek. Tady jsou samý devítka, dvanáctka a ty mají všude dvojky, že jo, na terénu. Tady dokonce čtyři, tady dva... Tady máme Paradise Dome, to nic, takže to dáme třeba vy. Vy přestanete dělat jablíčka, začnete dělat tady elektřinu. A máme tady, ten tady už máme, takže tady postavíme klasický powerplant. Yeah, powerplant. Jup. Tak a Zimtaury, ne, na Bihamu se myslím, že koukal, že by, tady jsou 16-kový, ale oni mají pouze dva, tady má tři, takže tenhle ten přeměníme. Doufám, že budeme stále v plusu, to lehce pustím. Měli bychom být snad, OK, replace. Počkej, co tam bylo? Jo, upkeep, jo, není dobrý. Replace a dáme tě... Energy grid? Kolik je tady energy? Skoro... Betarian tady je. A tohle tady je. Jo, dáme ti energy grid. Jop. Tak. Dobrá. To by šlo. Jasně. Tak, my válčíme mimochodem. Naše flotila míří zpátky do oprav. Tak, tam... Výborně, tam, kde nemůžeme stavět, tak tam budeme upgradeovat. Jo, ty nemáš baráček, tak co ti dáme tady, co ti tady postavíme, holka, powerplant asi, to je tak jako jediný, co bychom mohli. Jo, myslím si, že jo, powerplant ti postavíme a všechny ostatní minerály a tohle to dáme do zásoby. Upgrade, kolik máme minerálů, 10 100, půjde, ano, v nadcházejícím DLC a v nadcházejícím patchi tohle to bude totálně změněný, bude to vypadat absolutně jinak, takže se máme teda na co těšit. Bohužel to sebou přinese ten fakt, že ty savey budou nekompatibilní. Já jsem teďka koukal na pár starších saveů a oni jsou jako hratelný, ale může to udělat jako docela neplechu.
Takže jo, takže tak. A co nám tady dělá ten výzkumník? Výzkumník nám tam zkoumá. Jo, Hirkeli to celý zabral tady kolem těch hranic. Já přemýšlím, jestli chci tady zabrat něco já. Nechci, já šetřím, já no chci, ale nemůžu. Já šetřím na... na... na sektory, abych si nechal přeposlat nějaké suroviny. Ale, Claude Fortin se nám nějak vylevloval. Komandér při velení 4. flotile, admirál Claude Fortin se naučil opatrně zacházet se surovinami nebo se zásobami a tím tak významně snížil náklady na provoz lodí. Okay, cool. Docela výrazně, Claude, ty jsi šikulka, minus 10%, to je kráso. Dobrá. Tady srocuje flotilu Sildaian. My máme teda jenom pouze jednu flotilu. V rámci tohohle, kde je zase nezaměstnaný? Jo, ty jsi novej, OK. Co ti tam postavíme? Energy grid, asi předpokládám. Kolik máme energy tady? Málo. 8, 14, 14, 10, dost. Dost. Výborně. Co jsme to tam vyrobili? Něco jsme vyrobili, nevadí. Kde to je vůbec? Taunrak. Taunrak je zde. No, ale na Taunraku by to chtělo, prosím pěkně, loděníci a Anchorage. Tiamat. Tam by to taky chtělo. Ne, počkej. Loděníci a gun battery. No, tady dvě Anchorage teda, ale uvidíš. Tady to upgrade teda. Šulmak musíme upgradenout, protože ten bude vstupní branou pro Nadfankan případně, to samý zde. Takže to upgradeujeme, přišlo nám. Rivalství, Nadfanka nám vyhlásil, OK. Oni, že by chtěli, nebo co? Dobře, děkuji. To znamená, že my přesuneme flotilu. Nadfanka evidentně si chce hrát. No, přesuneme flotilu. No, to je nebezpečný. On má flotilu... To je raiding. Co to je za flotilu? To jsou Makaru Reavers. OK, v pořádku. Mám já tady flotilu, nebo já jsem to spojil? Já jsem to spojil, tady máme flotilu jednu. Kde máme, kolik máme flotil? Druhá zde. Třetí zde. A čtvrtá zde. Federační flotily dvě a osmičková zde. Nejsme na tom úplně nejlíp. Mimochodem, nejsme na tom úplně nejlíp. Na Bihamu bychom mohli dát do výroby dalšího titána. To bychom teda mohli. A horší, ono totiž blbý je, když na mě zautočí odsaď, jo? To je dost blbé mimochodem. Tohle upgradeujeme, to je docela v pohodě, co se děje? A je, Commonwealth a Nadfankan, pakt neútočení. No, vy dva jste se hledali. Parchanti, vy dva jste se hledali. A... Jasně, musíme podpořit obranu. Tohle je dost nebráněné, když to vezme vrchem, tak jsme lehce, víte kde, ale... Citadelu. Citadela je tohle, nebo ještě větší? To už je citadela. OK, tady můžeme teda postavit tentový kanon.
6 slotů na to je potřeba. Jontový kanon sežere 6 slotů. Ty kráso. Dobře, dobře, dobře. No počkej, my už tady máme vlastně, to je ono, že jo? To je jontový kanon. No jasně, Kulverin, klás jontový kanon. Ale on nemá žádnou výzbroj. What? Počkej. Tady došlo k nějaké chybě. Ship designer, jontový kanon, má. Proto chce upgrade, jasný. Teď už by měl mít, samozřejmě, je zajímavý, že jontový tenhle, tohle jako stálo jenom 3 minerály, ale budíš. Mi přijde, že ty upgradey jsou furt rozbitý. Dřív to stálo 1700, nějaký pitomej blbej upgrade. A teďka to zase je moc levný. Nevím. Mají tu nějaké rozbité všechno. Upgradeujte se. Silence nám poslali urážku. Výborně, to my umíme taky. Tak. Tady máte urážku, parchanti. My jsme, předpokládám, upraveni a vyrážíme na Fihir. Tak, sektor Missing Resources, to jim chybí furt, který sektor? Oh, wait. No, tady mi útočí, to je v pořádku. Který je to sektor? Opira zase chybí. Ale tady máte. Výborně, výzkum. Galactic Stock Exchange. Ulala. Energy kredity plus 10%. A energy storage capacity, no to já bych potřeboval spíš mineral storage capacity než energy. Energy máme dost. Ascension perks plus 1. Unity ambitions, to je. Unlocks a set of edicts called Unity ambitions, they are different from the edicts, bla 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 bla, to use bla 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 bla. Using Unity ambition will not increase the Unity cost of traditions. OK, to je zajímavé. Starbase capacity, jenom plus 1? Jenom plus 1 Starbase capacity? Vždyť já potřebuji tak 10 aspoň. To jenom plus 1? What the hell? Zkusíme tohle, to jsem zvědavý, co to bude. Tak, a my jsme teda vymysleli... Tohle upgradeuj, jak jsme na tom sídlem, plus 11, to je ideální, tohle upgradeuj. Tohle odblokuj, tohle upgradeuj, tak. Tohle upgradeuj. To tež. Všechno to tady upgradeuj, tak. Všude všechno upgradeujte. Ať mě tam už neotravují ty šipky. Tak. Výborně. Jak to vypadá na tom Fihiru? Fihir jsme dobili. Je ti otázka, jestli on bude chtít jet pokračovat. Jak jsme na tom s Talandrou? Ta upgradeuje. Ta nemá moc dobrou obranu, Talandra. 4500. Uvidíme, co. Kam jede? Stále bojuje, aha. Jo, ta stanice mu dává zabrat docela. To mě zajímalo, kam bude pokračovat. Vypadá to, že se vrací, což nám vyhovuje, protože my pojedeme sem. Sice to není náš úkol, nebo náš claim tady. Kam jede? Jo, on jde dolů, OK. Tak nic, jeďte sem. Tady jsme nic nepřišli, výborně. Jasně. Tak. Já potřebuji toho vědce. Kde ho máme? Už to rozkoumal, výborně. Yes.
Yes. Tak. Pojď na to, kamaráde, pojď na to. Upgrade, upgrade, upgrade. Výborně, to jsem přesně potřeboval zde. To jsem zde přesně potřeboval. Dáme tady další encourage, teda asi. A tady zatím nevím, co dáme. Tady zatím taky úplně nevím, co dáme. A jo, dobrá, v pořádku, zatím to nechte takhle. Na Thirimoře. Tady by se hodil ten jontový kanon. Na Citadelu upgrade. Ono není žádný rozdíl mezi... je rozdíl, tady je černá tečka vevnitř a tady není černá tečka vevnitř, velice malý. Nadfunkan claimuje Kuiper. Škoda, že vás to nepřesune na ten systém, který oni... Kuiper. Claimujou. Dobrá. Co tady 169? To si klidně jeďte. Cool, cool, cool. Já na Nadfunkan žádný klejmy nemám, co? Ne. Nemáme žádný klejmy na Nadfunkan. Počkej, můžu zrušit ten klejm na... tohle? Na ty jazgavaský Chiban, kde je Chiban? Proč se tam nepřesune, sakryš? Ale tebe nechci. Jak jsme na tom se stavím? 186, to ještě jde. Kde je Chiban? To je tohle. Tohle. Jo. To zrušíme. Přidá nám to zpátky. Nepřidá, ale zrušili jsme claim. Možná by mohlo... možná by mohlo jako ukázat naši dobrou vůli. On se stahuje. To se mi líbí. Co děláš, kamaráde? Změnilo se vedení federace, takže Jasgavas teďka vede naši federaci. Sildajani nám claimujou Fujiao, to si klidně claimujte, co chcete. My pošleme sem už naši výsadkovou flotilu. Někdo nám vyhlásil válku, to je výborný, to jsem přesně potřeboval. Jondaře! Rip! Možná ani nebude potřebovat pokračovat po novým DLCčku v Let's Play, protože jestli Jondar... Příliš dlouho lidská agrese terorizovala tuto galaxii, ale teď já... oni mají cíl, že budeme dominiem pod Jondarany. Set war goal. Třeba. Výborně. Teď mi někdo řekněte, kde je jejich flotila, protože jsme asi docela v loji. Vzhledem k tomu, že oni si můžou tady easy peasy procházet červí dírou někde, kde ji mají. Tady. Jo. To jako skutku není dobrý. Tohle nám asi vůbec nepomůže mimochodem. Tohle nám asi jako vůbec nepomůže. Tady vůbec nemáme platformy, tak proč ne, že? Kde bojujeme? Tady bojujeme, OK. To není dobrý, to fakt není dobrý tohle. Já myslím, že tuhle flotilu můžeme Jo, oni sem přilehli s flotilou. No, výborně, tak aspoň se jich zbavíme.
Oh, někdo nám zemřel. A ah, Gabriel López, vědkyně. Nový vědec. Co to je? Society to bylo. OK. To jsou engineering, to už... Tohle, no, leda. Čkat. Jo, jenže tady má... Zpět. OK. No. Jo, tady nechali výsadky. OK. Jep. Je, Jondarani. Shit. A už se přesouvají, 87 tisíc flotila, výborně. Jak proběhla bitva? Nestratili jsme ani jednu loď. Jo, protože už jsme ztratili všechny destroyery. Tak to jo. Destroyery už nemáme. Ale za to máme 4 battleshipy, 8 křižníků a jednoho titána. On ztratil... A 2/3 flotily. Bych to tak viděl. Určitě víc jak polovinu. Jo. To znamená... Vy rovnou můžete jít sem a ty rovnou můžeš jít sem. Tak, ty Jondarani jsou zde. To je celkem nebezpečné. Ale, 5. level. Výborně. Ten nám vyleveloval velmi rychle. Nanešme tu... Tohle taky upgradeuj. Takže, no, teď co budeme dělat? Budeme stavět flotilu. Musíme stavět flotilu asi. Přemýšlím, jestli tuhle flotilu přesuneme teda dopryč. A mimochodem tady už mám... Jo, mám, ale nemám. Jo, ale to potřebuji citadelu. Sakra, ještě potřebuji citadelu. Shite, tak to nepostavíme. To je blbé, to možná ten titán odseď pojede nahoru. Z Bihamu, a to je daleko. Nevím, stavíme další bitevní lodě, jak jsme na tom? Jeden Lexington postavíme, jednu Vase. Lexington, Vase, tak. A jsme bez minerálů. Jsme bez minerálů, ale ne na dlouho, protože náš milý sektor, náš milý, bohatý, ukvalonský sektor nám daruje své minerály. Ano. Jenom za 25 influence? What? How? Cože? To nestojí 100? Cool? Dankeschön? Cool. A teď jediný problém je, že my nemáme... to ano. My nemáme naval capacity. Ha. Počkej. Na některých tady nebylo postavený... Tohle to. Naval Logistic Office. Kdo nám uzavřel hranice? Kompakt na Etor, ok, to si uzavírejte. Tady nebyl postavený tohle. Ok, Naval Logistic, to nám trošku zvedne. Lehoulince. My bychom mohli teda tady stavět... co tam bylo za bitevní lodě? Za křižníky, Vase Sirius, Capricorn tady vůbec nebyl. Takže 2 Capricorny postavíme. Tak. Zimtaury. Defense platform. To ono to jako úplně asi nějak nepomůže extrémně, ale budíš. Režim Irkeli
senzor link nám vypršel, to není dobrý. To není dobrý, režim Hirkelly, kde pak jste, minus 186. Jak to, že nám to tak kleslo s nima, pro boha. Active senzor link. Oh, aha, Ctrl Shift Alt vám zobrazí všechny, ok, dobrá, novinka. Vůbec nechtějí, vůbec ani za prd, ani za milion let, jako. Tak vám pošleme... Oh, oni to prohráli tu válku, sakra! Oni jsou v domíniu toho Yondara, těch Yondaranů. No jo, ona se jim změnila ta barva. Dominion under Yondaran Zealots. To jsem si vůbec nevšiml. Sakra porte. Oh boy. Můžeme podpořit jejich nezávislost. Proto si máme tak blbej vztah. Se všema máme blbej vztah, to je problém. Ono tady totiž moc nezbývá to, jako. Kompakt na Etor. No, se všema důležitýma lidma máme blbej vztah. To Adnoraní možná, co? Taky blbej vztah. Adnoraní, jak jste na tom? S váma toho asi moc nevykoumám. Jsem potřeboval od nich ten senzor link, ale to je špatný, no. Kde pak máme tu flotilu? Jo, vy když jste velitelem federace, tak můžete ovládat federační flotilu, ale jakmile nejste, protože teďka je velitelem federace Frias Gavas, tak ty federační flotily spadají pod jejich kontrolu. A ty federační flotily vlastně můžou využívat jak pro sebe, pro své potřeby, protože tam jo, jakoby přispívají obě nebo všechny ty frakce do toho, nebo všechny ty rasy a říše. A může využívat jak pro sebe, tak pro federační účely. To je dobrý docela. Tady není... A tady není... Tady je... Kde je porabím? Oh, shit. Bude muset asi takhle. Nešmet, jasně, ten je zde. Můžeme zde... Tohle a tady zatím nic a defenzní dvakrát určitě. Jasně, tady... Určitě tam dejte ještě tohle a určitě tam dejte ještě aspoň jednu. Média, ježíš, média potřebuje spoustu. Tak. Defenzních platform. Tiamat je, jo, Tiamat je zde. Na Tiamatu... Tak. A zde určitě taky pár. Výborně. Tak, to by nám mohlo přidat trošku naval capacity zase do budoucna. Trošičku. Je tak lehce, aby se neřeklo. Tak, a my zde jsme, tady formuje nějakou flotilu. To si klidně zautoč na Ibaku, anebo klidně na Talandru, protože na Talandře je obrana 6000. Na Talandře je, staví se ještě něco na Talandře, nebo... Trading Hub se tam postaví mimochodem, dozajista. Talandra je už je Citadela? Ne, není. Defense. OK. Jedu sem. Teď už určitě. Jak to vypadá tady s obranou? Máme další planetu. V rámci sektoru teda. Virdamon. Jsme kolonizovali, chodem, tak to je
krásný. Evading hostile? Jo, to je ta naše loď tamhle, vědecká. No. To je blbé. A ta je prázdná, Gagarin, ten nám sloužil od začátku. Ten nám sloužil od začátku, co hrajeme snad. Kinetic battery, jasný, budete chtít kinetic weapon damage, plus 5%, není špatný. Battleship build speed, není špatný. Devastator torpedos. Marauder missiles. Rakety už upgradeují docela dlouho. Myslím, že teď je na ně řada asi. Ne, tak. Zpátky Volgun dobijeme, protože ten je... Jo, oni tady zotročili. To jsou naši určitě obyvatelé, oni je zotročili. Tady ještě náš robot, mimochodem. A tady naši lidi, oni přežili. Juhu! Sildarník... Monakidir. Ježiš, klejmujte si, co chcete, mě to je jedno, stejně vás za chvilku porazím. Oh yeah, druhá flotila. Ještě větší než ta první. Skvělé. Jak vypadá výroba Titána? A další flotila, 54 tisíc, výborně. pomoc. Myslím, že... Nejhorší je, že my i když stáhneme veškerý flotily odevšať, tak nebudeme mít šanci. Proti jedné flotile možná, ale proti všem těžko. To je ten problém. A další problém je, že jakmile stáhneme z pozic, tak nepřítel určitě využije. Nepřítel to určitě využije. A tím... pádem na nás zautočí. 400, ještě zničte aspoň jednu. Ty vole, další 56 tisícová. Snad Funkan claimujou Monakidir. Ten je nahoře, ne? Někde Monakidir. Ne? Kde Monakidir? Jo, tenhle. Jo. Kolik je tam obrana takhle? 4500. Mě asi jako ani netrápí tyhle ty nadfankani a podobně. Ty zničíme. Zničte ještě jednu jejich obranou, vybombardujte to. Šup. Cool. Land. Míří sem s flotilou, nebo? Ne. Sem. Chci spojit. Invaze. Fascinating. OK. A... kam vede tahle červí díra? Oh, ta vede k Jazgavazu. Cool. To jsem úplně zapomněl, že ji máme tady. OK. No, já mám takový pocit, že tohle z toho můžeme odvolat, tuhle flotilu asi. Možná, co vy na to? Ale tady úplně jako nehrozí nějak, nebo stejně neudělá díru do světa. My pojedeme teda semhlec, protože to nás vezme semhlec a budeme blízko. Tam případně zajedeme i touhle flotilou. Když půjde do nejhoršího, kde je ten Parchant? Ten je tady. S tou jeho 85 tisícovou flotilou a blíží se ke Kuzomu. A samozřejmě tam jede. Samozřejmě, že tam jede. A Kuzom nás zavede přímo sem. Jo, teď je otázka.
Zautočit na něj hnedka tady, jak se vynoří, tak hnedka prostě napálit všechno, co máme. Já si myslím, že asi jo, co? Problém je, že to asi nestíháme už. To jsem měl možná udělat trošku dřív. Hlavně s tímhle to nestíháme a s Titánem to nestíháme. Titán... 35 sekund. Vůdce nám získal trade. Leader level cup a experience gain. Paráda. Tady nám jde ten influence, proto to stouplo na 3, protože on nám dává plus 1 influence. Jasné. Jak vypadá útok na... Šajt, další flotila 99 tisíc. Kde? Tady. Jo. Mimochodem, my máme válku s Jazgavazem i. Sorry, Jazgavaze. Budete v říti. Lehce. Já jsem taky. Smula. Kdo nám zemřel? Nataša Petrenko, admirál. No teď nám zemře admirál, ty kráso, to je výborný. Weapon range, nice. Sensor range, evasion, sublight speed, leader recruitment cost, ne. Evasion a sublight speed, předpokládám. Ship Hyperland, to mě asi úplně netrápí. Weapons range, dáme to, co se mi líbí. Tak. Song Kong, admirál, vítejte admirále Song Kongu. Shit, a my nevidíme, kde jsou. Tak tady se nepostavíme evidentně. Co jsme to postavili? Capricorn. Jo, křižníky Capricorn. Počkej, já tam nedělám battleshipu. Okej, nedělám. Proč nedělám? Jo, to jsem dělal tady. Okej, Capricorn. Uděláme ještě jedno vase. Jo. Výborně. To jsme dobili. Pojďte sem. Jak jsme na tom s těma claimama? Claimy nám zůstanou. Víte co? Prdíme na to. Musíme, my máme větší hrozbu. Settle status quo? Výborně. Tak, tím pádem jsme dobili to, co máme. To, co je tady. To jsme jasně. Výborně. Sorry. Tady budete muset počkat. Ale to stejně nebyla nikdy naše planeta tohle. Tady jsou nadfankani. Nevadí. Volgun jsme dobili zpět. Co dělají tady, ale? Jazgavas. Zkusíme takhle. Do prkínka. Yondar nabídl Sildanům Dominion status a oni to vzali, takže teď jsou pod nima. Takže teď je to všechno Yondaranský. Yondar.
Takže když zautočíme na ně, zautočíme na Yondar. Ještě, jsme teda uzavřeli ten mír. Oni možná nemůžou válčit, když... nebo nemůžou dělat ty smlouvy, když jsou ve válce asi, předpokládám, nevím. No, tak to je hezký, hele, ty kráso, tak to se vyvíjí docela nemile. Mě by jenom zajímalo, kde je, jestli už je tam, protože je to dost pravděpodobný, že už bude tady. A naše flotila zdaleka není připravena. Naše flotila je zde, jedna, tady se spojí, takže budeme mít nějakých 25 a půl tisíce. To je tragédie. A... jo. Nejdřív tam dorazí tady flotila Yuzhangový. 23 tisícová. Míří tam flotila Tahlensta, 8 tisícová. A to je tak asi všechno, co máme teďka. Hele, přibyly nám naval capacities, výborně. Takže tím pádem budeme moci postavit asi dalšího Titána. Problém je ovšem, že bych potřeboval upgradeovat tady Starbase asi. Co? Upgradeujeme to. Tak. Jo. A přesně jak jsem tušil, už jsou tam na Zimtauri. Dorazili Yondarani. Yondarani jsou na Zimtauri a podíváme se na první bojové operace. Co to mají? Oh, shit. Escort. Tyrindion, Zealot class. Avatar class. Jo, to jsou tyhle ty Advanced Strikecrafts. Naše teda... Oho, ježišmarja, ty jejich... Energo zbraně jsou... Krapet moc pro nás. Mimochodem, všímáte si štítů? Všímáte si štítů? Štíty... Jo, to je tohle sto. Štíty jsou absolutně k ničemu. A armor je absolutně k ničemu proti tomuhle. Takže to jde rovnou na hal. Ty kráso. Jo, to jsme projeli. Překvapivě, že? Kam jedou dál? Jedou dolů. Že by mi to dalo... Uzavřeli hranice, to jsme to... Kde se dál voluje? To je ono. Oj! Kde se tam vzali? Na Chibanu. Oni mi vykou... Moje flotila! Jop. Rip in pieces. Přišli jsme o něco. Skoro všechno. Až na jednu battleship a jednu bitevní loď a jeden křižník. Výborně. To znamená, že vy nejdete nikam. Vy budete bránit Šulmaka nebo Opiru. Vám doporučuji se asi stáhnout na Siet a jo, no. Ha! Příští díl je dost možná třeba i poslední, uvidíme. Každopádně to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, zašel Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Jej, upgradeování. Tak čau.